Dneska jsem vyrazil do lesa podívat se, co bych mohl vyfotit. No, sluníčko je zatím jako ještě celkem z boku, je myslím 8:30. Teplo mě ukazoval ráno kolem -10. Tak doufám, že se trošku oteplí. Jinak nemám nic konkrétního v plánu, ale dal jsem si takové předsevzetí, že tento rok se trošku obuju do Ilfordu. Takže mám film Ilford, černobílý, a zkusím vyfotit nějaké stromy, možná nějaké starší, takže jsou tady v lesi. Nebudu se pouštět asi moc hluboko, protože tady probíhala těžba, to spíš na okraji bývají pevnější stromy, zajímavější, tak uvidíme, jestli něco vyfotíme. Možná to bude spíš tak detail na kůru. No a pro ten film to bude asi dobrá zatěžkávací zkouška, protože díky tomu, že sníh, že svítí sluníčko ostře, takže to bude hodně kontrastní scéna. Tak uvidíme, jak to půjde. Já jsem tady tak jako na kraji lesa takový podhled, že zkusím nízký pohled, uvidím, co mě dělají tady ty větve, nevím, jestli to sluníčko už, jestli by to mělo být výš. Zkusíme. Říkám, mám tady Ilford FP4+, který má citlivost 120 ISO. Vzal jsem si základní objektiv 90. Já jsem mají Kodak 160, kdyby náhodou byla varianta barevná, ale při takových scénách asi spíš se budu věnovat černobílé fotce. Tak.
Máme první snímek. Tak, asi to nechám s malou hloubkou ostrosti, abych tam viděl trošku hloubku. Tak, to by mohlo být asi takto. Jakož je scéna, jak jsem řekl, hodně kontrastní, tak to zkusím na šedou neutrální tabulku. Vidíme, jak se to bude lišit. Na šedou tabulku mě vychází 3,5 na 5 setin. No, vzhledem k tomu, že mamina má 4 setin jako nejkratší čas, tak bych to mohl zkusit ještě přidat tam neutrálně šedý filtr. Tím pádem bych mohl docílit té správné expozice. Toto by bylo asi trošku přeexponované, tudíž by to mohlo mít za následky, že sníh by byl světlejší než je. Tak to zkusím. Tak. Nevím přesně, o kolik stmavuje, takže to budu muset měřat přes filtr. Zkusím si pomoct aspoň takto na baťohu. No, takže s filtrem 3,5 clona vychází 250-125, takže my klidně dáme malinko podexponujeme od ani necelé tu jednu tu časovou hodnotu a mělo by to vyjít. Takže tím pádem už mám teďka i digitální záznam o exifu. Vytáhneme planžetu. Te 4/7, 250, to už vyšlo udržet i z ruky, ale je to taková kontrola, tady ta drátěná spoušť. Tak, ještě zaostření. Jo, tak to zkusím. A je to. Tak, zrovna si přepneme film na další snímek. Tak. A můžeme se posunout.
expozice by měla být skoro stejná. Fotíme teď. Tak. No a mezi tím jsem tady objevil ještě jeden záběr. Tak zkusíme ještě vyfotit. A budeme mít další políčko. Tak. Jak jsem mluvil o těch objektivech, tak 90 je základní ohnisková vzdálenost pro střední formát 6x7. Oblíbená flexarita, která fotí 6x6. Hasselblad, ten fotí také 6x6, takže ty mají ohniskovou vzdálenost jako základní 80 mm. Samozřejmě pokud je třeba 6x9 mm, tak tam už je to nějakých 110 6x9 cm negativ. Tak už to je 110 mm objektiv, 105, 110. Teď nevím přesně. Tady mám detail zmrzlé a zasněžené trávy. A uvidíme, jak se nám film popere s detailem. Teď tady mám záběr, kde je několik stébel trávy balená ledem a je tady ještě trošku sněhu. Tak zaostřím na ten sníh, když uděláme. Tak, máme zaostřeno. Výřez asi možná malinko zvinu. Tak, teď je to dobrý. Tak, natáhnout, převinout. Mám tady hranu sněhu a ledu, kde je pod tím lišejník. Tak. Zaostříme si krásně na lišejník. Tak.
uděláme záběr. Tak. Nějaké záběry mám. Nevím, jestli se mě chce tady ještě mrznout. Uvidíme, jak to dopadne po vyvolání. Uvidíme si ještě po cestě zpátky. Objevím nějaké zajímavé místo. Pokud ne, tak se vypravím k domovu, dát si nějaký teplý čaj.